Přešťastný Tomáš Chorý pamatuje poslední výhru Plzně v Lize mistrů, dal vítězný gol. Dneska 80, tuším, 4 minut. Jste zraněný, Tomáši? Ne, nejsem zraněný, ale poprvé už jsem to měl dost. Už v prvním poločase jsem to si ucítil, ale nebylo to nic tak vážného, takže to bylo v pohodě. Ale jak odpadl Klímič, tak jsem věděl, že to budu muset jako vzít za něj, takže jsem se snažil co nejvíc pracovat a odetřel jsem to pak na maximum a pak už jsem si musel říct, už to bylo moc. Jak složité je pro útočníka udržet se ve hře? Vy jste neměl zakončení, bylo to strašně složitý. No tak já jsem vlastně dal hodně zádama a snažil jsem se podržet balón, vždycky hodně balónů jsem měl většinou, když byly auty nebo nějaké odkopy, takže to bylo takový těžký, ale většinou jsme se tam dostávali, měli jsme kreáci nám dobře hráli, takže kopy se tam dobře dostávalo i s Mozkým do hry, takže i když jsme se nedostávali moc do vápna, protože jsme tam toho moc neměli, tak jsme z toho vytěžili maximum. Co se týče soupeřova golmana, působil trochu nejistě, to jste věděli, anebo jste to zjistili, až jste vyrovnali na 1-1? Ne, určitě jsme to věděli, měli jsme to už nakoukaný z jejich zápasu, že chodí ven, že chodí takzvaně pro nesmysly, takže jsme trošku s tím počítali a vlastně golem to zužitkoval Kopy, který si to krásně jako přebral lavačku. Musím říct ještě přes hráče, který stál v bráně, takže to trefil fantasticky a myslím, že ten gol nás ještě nakop a pak ten náš klasický výsledek 2-1, tak už jsem věřil, že to dopadne a je to nádherný pocit. Co se dneska tady v Plzni vlastně stalo? Zase tady byla ta pověstná hvězda nad Dusan Arenou a já jsem strašně rád, že si to zahrajem znovu, protože Liga mistrů je asi nejvíc, co fotbalista může dosáhnout, takže pro někoho to bude poprvé, pro někoho někdo to zahraje po několikáté, ale ta znělka stojí to za to.